Akce. Čili... Počkej, tak. A hodně nahlas. Slyšíš mě? Jo. Čili týden. Ale teď to řekni víc jako akčněji. Čili týden. Čili týden. Ještě jednou. Dokonce zpívá se. Čili týden. Ještě jednou. Akčnějš, víc nahlas. Jako akční čák. Víc. Čili týden. Čili týden. Ale počkej teď. Čili týden. To je hezký. A přispějte na film, na hitu. A přispějte na film, na hitu. A přispějte na film, na hitu. Teď vás potřebujeme jako nikdy předtím. Tak znovu. Teď vás potřebujeme jako nikdy předtím. Já nevím, jak se to mám říct, ty vole. Čaje? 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 Čaje. Čaje. Čaje? Čaje? Čaje! Čaje. Čaje! Chci se zeptat. Děkujeme. Děkujeme moc. Děkujeme moc. Děkujeme. Moc děkujeme. A nebo? Děkuju. Ještě, protože se mi to tam rozmazalo. Čaj. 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 No, tak do toho asi nepůjdu. Já už jsem mu dala jméno. To je Nelson. Nelson Mandela. Nelsone, tady dolů, pojď. Tak šup, pojď, musíme. No, to jsou dobré záběry. Hop, skoč. Teď nechce. On jde normálně pospátku. Můžeš? Společně můžeme vytvořit něco. Společně můžeme vytvořit něco. Společně můžeme vytvořit něco. Společně